Dne 5. ledna 1968 končí zasedání ústředního výboru komunistické strany Československa o rozdělení nejvyšších funkcí. Prezident republiky Antonín Novotný je tímto zbaven funkce prvního tajemníka strany, kterou zastával předchozích 15 let, a po dlouhém a bezvýsledném vyjednávání o jeho nástupci navrhuje sám Novotný Alexandra Dubčeka, nejpříliš výrazného politika ze Slovenska. Za tváří, která je kompromisem jak pro obě křídla ústředního výboru, tak i pro Moskvu, je však ambice liberalizovat. Zvolením Dubčeka začíná 8 měsíců politického uvolňování a reform, později známých jako Pražské jaro. Leden 1968 je sice zlomovým bodem pro reformní politiku, avšak uvolňování napětí začíná již od konce 50. let. Kulturní impulzy jako filmová Česká nová vlna, literární noviny nebo divadlo Laterna Magica značí příchod nové doby, nahrazující éru rozsáhlých politických procesů a perzekucí z začátku 50. let. Na ty se ale nezapomíná. Kolderova a Barnabická komise mezi lety 1962 a 1963 rehabilituje několik set odsouzených, a to včetně budoucího prezidenta a generálního tajemníka Gustava Husáka.
Krátce po zvolení Dubčeka začínají přicházet nemalé změny. 22. března Antonín Novotný rezignuje i na funkci prezidenta republiky a o týden později je nahrazen Ludvíkem Svobodou. V pátek 5. dubna je pak jako souhrn plánovaných reform schválen akční program KSČ, který obsahuje zejména podstatné změny rozšiřující občanské svobody, jako například možnost cestovat na západ, právo na shromáždění nebo zrušení cenzury. Další značnou součástí akčního programu jsou reformy ekonomické. Reformní komunisté v čele s Ottou Schickem je připravovali již od začátku 60. let. Koncepty reform byly sice přijaty již v roce 1964, ale jejich realizace byla neustále odkládána. Pražské jaro poskytuje příležitost tento proces urychlit. Hlavní myšlenkou těchto reform je mix plánované a tržní ekonomiky, později známé jako třetí cesta. Té má být docíleno decentralizací ekonomického plánování a částečnou liberalizací ekonomiky. Veřejnost na změny reaguje s nadšením. Značná část populace vidí Pražské jaro jako příležitost vzdálit se od sovětské sféry vlivu a prosadit co nejvíce reform. 27. června 1968 je zveřejněn manifest 2000 slov, který se snaží aktivizovat občany a pobízí je, aby se sami snažili prosazovat reformy, a to i ty, které jdou za rámec akčního programu. Manifest je sepsaný redaktorem literárních listů Ludvíkem Vaculíkem, ale za obsahem stojí převážně pracovníci Československé akademie věd Otto Wichterle, Jan Brod, Otakar Poupa, Miroslav Holub a další. Manifest ve výsledku podepisuje více než 70 významných československých osob a spolu s nimi přes 150 tisíc občanů. Vývoj situace v Československu ovšem Moskvu značně zneklidňuje. Nejvyšší představitel Sovětského svazu Leonid Brežněv se probíhající změny snaží nejprve pouze omezit, ale poté je zcela odsuzuje a označuje jako kontrarevoluční. Československá vláda v čele s Dubčekem se ho pak snaží přesvědčit, že reformy nemají za cíl jakýmkoliv způsobem oslabit východní blok nebo jej opustit, přestože to tak výrazná část populace vnímá. Za zlomový bod v sovětském rozhodování o tom, jak se situací v Československu vypořádat, je považováno jednání ve Varšavě ve dnech 14. a 15. července 1968. Nejvyšší představitelé Polska, Maďarska, Bulharska, Německé demokratické republiky a Sovětského svazu se zde setkají, aby vývoj situace probrali a pokusili se najít možná řešení. Panují obavy, že by se reformní smýšlení mohlo rozšířit do dalších zemí východního bloku. Aby se tomu předešlo, považují za nutné zasáhnout zvenčí. V takzvaném varšavském dopise jsou poté sepsány hlavní požadavky adresované komunistické straně Československa. Především zákaz nekomunistických organizací a obnova cenzury. Dopis mimo jiné zmiňuje také manifest 2000 slov, který označuje za zjevný důkaz probíhající kontrarevoluce. K dalšímu jednání dochází o 2 týdny později 29. července v Černej nad Tisou na československo-sovětské hranici. Tentokrát už jde o přímé setkání Brežněva s vrchními představiteli KSČ. Dubček se opět snaží ujistit sovětské vedení o československé loajalitě a slibuje, že vláda má vše pod kontrolou a že potlačí jakékoliv antisocialistické tendence. Na důkaz svých slov a proklamované loajality akceptuje požadavek na znovu zavedení tvrdší cenzury.